Dobrým andělem jsem proto, protože mi to přináší radost a je mi ctí být dobrým andělem. Když onemocní jeden z rodičů, je to těžké pro všechny. Protože této pomoci plně důvěřuji a dává mi smysl. Za 10 let podpořili dobří andělé více než 9 000 rodin, které se potýkají s vážným onemocněním. I díky této pomoci svou nelehkou situaci zvládli. Staňte se i vy dobrým andělem. Děkujeme!